teď musela zasáhnout, což se jí povedlo a balonu už je. Aho, ta umí zrychlit hru, teď trochu přidržela tu akci. Dobrý balon za obranu, toto zřejmě není offside a Jazy má šanci. Co myslí Tsengová, snaží se tam projít, zatím se jí ten průnik daří. Centr do 16. I tak ten centr pozlobil. Teď může zlobit na druhé straně a opět ten balon se jí prodařilo. Procpa tady je Prošková. Borská teď skvěle do středu pole. A on tam bude moci nakopnout ten balon. Prošková zřejmě nebyla v offsideu. Borská ten balon dokáže odkopnout. A Tseng bude volno rychleji. Na druhé straně